si máme za 5 minut 17:00. Takže vážení a milí Dubáci i všichni, kteří nejste z Dubu, přivítáme za chviličku rok 2011. Já bych vám chtěl všem popřát, aby ten rok byl šťastný, abyste byli hlavně zdraví a ať ho všichni přežijeme. Je to tady! 2011 České Dubu! Jste se všichni zlíbali, ještě se líbejte a pomaličku, pánové nahoře, se připraví na ohňostroj. Je čas pozvednout sklenku a pronést něco, co se neříká. O, tráci praví CDčko. Letos jsme o tato sváteční slova pozvali. Tak můžem? Tak jako vždycky. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Nic. Takže 2011.